Ahoj a vítejte u dnešního videa. Jak název napovídá, znovu se vrhneme na čínské e-shopy a podíváme se na 5 výrobků, který jsem zakoupila na eBay a všechny mají společný téma a to, že mají velice roztomilý, opravdu mega roztomilý obal. Takže jsem schválně vybrala všechny takové výrobky, které mají něco společného s kosmetikou nebo s líčením a jsou prostě strašně roztomilý. Asijské výrobky obecně, hlavně japonské, ale asijské obecně, jsou známé tím, že jsou takové jakože roztomilé, takzvané kawaii. Ještě než začneme s videem samotným, poprosím vás, pokud ještě nejste odběratelé, stát se odběratelem kliknutím na malé logo vpravo dole anebo na červené tlačítko pod videem. Já předpokládám, že tohle není úplně první video, které ode mě vidíte a pokud jsem vás zaujala a stále ještě nejste odběratelem, proč se jim nestát, je to zadarmo a mě to naopak pomůže. Než už to nebudeme dál protahovat a skočíme na těch 5 roztomilých výrobků, které jsem koupila na eBay. Začnu kosmetickou taštičkou, já ji musím pro mě rozbalit od tohohle naprosto uchvatného nejhlučnějšího igelitu, který jsem kdy viděla. Tahle ta taštička s roztomilou kočičkou a nápisem Mňau, celá je průhledná a má v sobě takový holografický malý třpitky. Samozřejmě s růžovýma detailama se zipem. Mě stála 29,53 Kč. Ta velikost je taková akorátní, když potřebujete někam cestovat nebo máte jenom pár věcí třeba do kabelky. Tím, že je průhledná, máte pěkný přehled o tom, co v ní máte a teoreticky právě protože je průhledná, si myslím, že třeba i na cestování letadlem, kdy potřebujete přímo do kabiny mít průhledný obal, aby bylo všechno vidět, co je uvnitř, taková roztomilejší varianta té klasické průhledné nudní taštičky. A bylo tam samozřejmě víc variací designových, tahle ta kočička. Jestli jste viděli moje video o kočičích věcech nakoupených na eBay, tam mám odkaz sem, tak vy víte, že kočičky mám ráda. Takže cokoliv je roztomilé s kočičkou a takhle pastelově růžové, já můžu víc tam jak jiná. Zůstaneme u tématu kočiček, protože jsem si upřímně všimla, že když už se dostanete do té kategorie na eBay roztomilých věcí, tak drtivá většina z toho jsou nějaký kočky. Tohle to je úplně nejznámější kočka na světě a to Hello Kitty. Samozřejmě dost silně pochybuju, že tohle to je pravá Hello Kitty, protože my všichni víme, že když je značka hodně známá, tak na Vyši a na eBay, tak má miliardu různých levných náhražek. Co se týče ceny, tak to zrcátko bylo nejdražší z těch všech věcí, protože stálo 89,50. Co teda musím rovnou říct, že už ta, co jsem ho teprve vyndala z toho obalu, tak už jsou tady trošičku poškrábaný ten plast, což je trošku nemilý. A koukám, jestli jedno zvětšovací, ne, ani jedno není zvětšovací, což ale ne, upřímně nevadí, já nemusím se vidět úplně ve zvětšovacím zrcátku, protože to není úplně vždycky moc hezký pohled, ale líbí se mi, že je to zrcátko přes celou tu hlavičku té kočičky, takže je velikánský. Zrcadlo samotný působí velice kvalitně, nepřipadne mi, že by to byl nějaký prostě takový hodně levný šmejt, který hnedka třeba vypadne nebo tak. Celý to působí poměrně solidně, byť je to jenom plast a zrcadlo, tak si myslím, že to nevypadá až tak špatně a upřímně. Je to roztomilé Hello Kitty. Já vám s těma kočkama nedám pokoj, takže ono by se tohle video mohlo jmenovat znovu kočičí video číslo 2. A mám tady řasenku, která má naprosto úchvatný obal. Pokud jste nakupovali na eBay nebo na Vyši, určitě jste to viděli, protože tohle je taková věc, která na mě vyskočila spoustukrát. A je to řasenka ve tvaru kočky. Zní to možná trošku divně. Vlastně ta vrchní část, kde máte ten kartáček, je kočičí hlavička s malým motýlkem. A jmenuje se teda Manchili Max Volume Mascara Black. Ten kartáček je plastový, není to klasický kartáček, což mě překvapuje, protože zatímco jsem si koupila řasenky z Číny nebo z eBay, tak všechny byly s tím klasickým kartáčkem. Tenhle ten je vlastně silikonový. Takže to jsem zvědavá. Zkusím samozřejmě hledat na řasy, protože je to řasinka, chceme zkusit, jak vypadá na řasách, takže vás přiblížím a zkusíme si to naplácat na ty moje neuvěřitelně krátký a rovný řasy. Takže předem se omlouvám za ty otlaky od brýlí, pokud nosíte brýle, tak víte, že takhle prostě vypadá vždycky ten nos, když si sundáte brýle. A my jdeme teda na tu řasenku. Ten produkt jako takový je takový trošku táhací, jenom si to bude vidět, nebo určitě to bude rozmazaný, protože to mám přiblížený, ale je takový prostě hutnější než klasická řasenka. A kartáček je sice ten silikonovej, ale je zajímavě dlouhej a úzkej, takže se pěkně nanáší na ty řasy a nemám ani strach, že vlastně dostat se blízko k oku vlastně až k tomu kořínku, k základně toho těch jednotlivých řas.
Myslím si, že to vůbec nevypadá zle. Když pěkně porovnáte to oko bez té řasenky a s touhle řasenkou, tak si myslím, že rozhodně dodalo objem těm řasům. Kdybych si ještě natočila, tak by to bylo samozřejmě ještě lepší. Neřekla bych, že je to nějaká špatná řasenka. Asi nebude ani žádná revoluční. Nicméně, nevím, jestli jsem zmiňovala, kolik stojí. Stála mě 42 korun, takže za tu cenu asi revoluční bude, protože u nás málo kdy koupíte řasenku za tak málo, většinou je to rozhodně přes stovku. A myslím si, že takový to každodenní používání absolutně nevidím problém, proč ji nepoužít. Pokračujeme dál, máme tady předposlední věc, tentokrát máme jen 5 věcí, takže to nebude tak dlouhý video aspoň. A mám tady něco, co jsem sama potřebovala už delší dobu, takže jsem měla radost, že jsem to tam jako našla mezi těma věcma. A to je taková ta domácí čelenka, kterou můžete použít buď když máte jenom prostě třeba vlhký vlasy, chcete je dát z obličeje pryč, nebo když se líčíte, nebo si dáváte pletivou masku a tak podobně. Takže takováhle, zatím to nevypadá moc jako čelenka, je to krásná, opět růžová, protože roztomilý rovná se růžový čelenka. Ta čelenka je z takového úplně super, super měkoučkýho mikrovlákna a hnedka pochopíte, proč je roztomilá, protože má samozřejmě ouška. Byly tam různé barvy, nejenom takováhle úchylně růžová, byly tam i černý, bílý a podobně, ale když už jsem si říkala, má to být roztomilý, musí to být růžový, takže nestačí, že to má ouška, ještě musí být růžová. Ta čelenka stála zase 29 korun, takže opravdu žádná velká investice a myslím si, že je ono upřímně, co chcete zkazit na čelence, je vytvořena dobře, ty ouška mají zajímavý detail, že ze vnitřní strany jsou bílý, z vnější jsou růžový, takže aspoň víte, kterou stranou to patří. No já si to zkusím dát na hlavu a uvidíme. Takže trošku jsem si ji posunula dozadu, abych nevybrala jako naprostý pako. A myslím si, že to je v podstatě lepší, když už to nemám tak blízko. A proč ji nenechat do konce videa? Aspoň si užijete pořádný výhled na ty růžový ouška. A mně osobně se to taky líbí. Takže tahle ta růžová čelenka byla předposlední. A když už k nic, tak minimálně je to dobrý, takový praktický pomocník, právě když si umýváte večer obličeje, potřebujete stáhnout vlasy z obličeje. A máme tady poslední kousek a ten je snad úplně nejroztomilejší. Říkala jsem si, že si nechám to nejroztomilejší nakonec. A to je tenhle ten, řekla bych asi lesk na rty, protože samozřejmě na eBay to bylo popsané jako rtěnka, balzám i lesk dohromady. Bylo tam víc barev, víc odstínů. Je to vlastně taková malinká princezna. Nevím, jestli je to třeba nějaká postavička z nějakého asijského dětského pořadu, to nevím. Je to odstín 03 a vypadá to trošičku jako lak na nehty, ten obal. Uvidíme, jak se to bude nanášet. Tak nějak jsem trošku doufala, že to bude vonět dahodově, ale voní to prostě jako chemicky, jakože nech, kde nic tu nic. Já nejsem moc zvyklá na nošení lesku, většinou mám matné rtěnky, takže tohle je pro mě hodně netradiční vzhled. Je to les takový ten, když to řeknu blbě, připomíná mi to jak tím vzhledem, tak i celým tím aplikováním, aplikátorem a vším. Mě to připomíná trošku takový ty dětský výrobky, dětskou kosmetiku nebo dětský líčení, který můžete koupit třeba v drogeriích nebo v hračkářství. Na rtech ten lesk není nepříjemný, víceméně o něm nevíte, ani není nějaký extra lepivý. Ten základ je taková tmavě růžová a má v sobě zlatý a růžový třpytky. Nevím, jestli jsem říkala, kolik stál, ale stál zase těch 29 korun, takže vlastně absolutně žádná velká investice a rozhodně udělá radost. Takže tohle bylo všech 5 výrobků s roztomilým obalem. Myslím si, že to byl docela úspěch. Já jsem si nebyla tak 100% jistá, protože všechno bylo kupované do těch 100 korun, respektive spíš do 50 korun, kromě toho zrcátka. A říkala jsem si, že to asi nebude úplně moc kvalitní. Ale překvapilo mě to, ten lesk, čím díl ho mám na rtech, tak tím více mi líbí. Překvapivě, byť nejsem moc na lesky, tak je takový příjemný. Já doufám, že vás třeba nějaký výrobek zaujal natolik, že ho taky vyzkoušíte. Samozřejmě, jako vždycky, dám vám odkazy přímo na ty věci, co jsem koupila, do popisu videa. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte mu dát like. A pokud ještě nejste odběratelem a neudělali jste to na začátku videa, čekali jste, jestli vás přesvědčím během toho celého videa. Doufám, že jsem vás přesvědčila. A musíte se stát odběratelem kliknutím na červené tlačítko pod videem nebo malé kočičí oči vpravo dole. Já vám moc děkuji za dnešní zhlédnutí, mějte se krásně a doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Zatím ahoj!